No já nechám dál. Stopuju, stopuju za to a pojď, čím! Dobře, za to, dobře, dobře. Ty, ne, ne, ty, ne, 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 pořád mi dělají starosti ty nové zprávy. Musím si přečíst, co se píše v hlasu blbem. Prosím tě, nevíš, kolik jsme včera v klubu utratili těch peněz? Nevím, počítej to. Jo, počkej. Ježiši, kde jste zbyli to? Pojď, táto. Ještě, kousek. Oh, ty mámo. No. Pauzu. To už táto. Otře, prosím tě, otře. Já jsem spocený. Na to pojď ještě kousek, pojď. Bez svačinka, pojď. Svačinka. Pojď. Tak já toho mám dost. Já pojď, jsem měla hodně trpělivosti. Ne, promiň. Ale já hodně jdu panice. Ty si mě vůbec nevšímáš. Já hodně jdu panice. Viděla jsi? No, pojď, podívej se, rekord. Zase se to bude. To mě pojď, nedá spát. Tak miláčku, jak se ti líbil ten tvůj kostýmek, co? Godham, to je slavné městečko. I když tam nic slavného ke spatření není. To ctihodní občané, co tam žijí, proslaví. Jsou to hlavy mudrlanské. Takové u vás nenajdete. Však posuďte sami. Ty to, to, to je rekord! Na to, na to rekord! Ježiš, na to mi se to píš! To občané, kteří zde žijí? Městečko proslavili. Jsou to hlavy mudrlanské. Takové u vás nenajdete. Gotham je slavné městečko. To ctihodní občané, kteří zde žijí, městečko proslavili. Jsou to hlavy mudrlanské. Takové u vás nenajdete. Jsou to hlavy mudrlanské. Uvidím. Já bych si jenom s povolením tady odložil zavazadlo a mapku a udělal si jenom nějaké snímečky a pořádně si to prohlédl, protože tohle je opravdu velmi, velmi zdařilý exponát. No zezadu, vážení zezadu, ten detail, to je taky vynikající. To je nepřekonatelné, přímo bych tak řekl, taky já dámy prominou. A ještě tady ten párček, tak přijdu.
Výborně, výborně. Teď se od vás počínáme tady ten pláneček, takže to máme Gotham, že? Gotham. To bychom měli. A jako další na řadě Semily. No Semily, to už se moc těším, ale toto opravdu nemá obdoby. To asi jen tak nevidím. Tak, děkuji. Ještě jedno. A na každého přitom ukázali prstem. Ale sebe
připočítat zapomněli? Osm. Pět. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Osm. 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 Jeden z nás se utopil. Prohledejte okolí. Co se stalo? Co se stalo? Neštěstí se ti hodilo. Jde vás takhle dráno na ryby. 19 bylo. A teď koukáme. Dost. Koukáme. Počítáme se. A je nás 8. Dost. Je nás jen 8. Jeden se musel utopit. Co mi dáte? Když vám toho nebožáka najdu. Dáme, co máme.
Gotham.